Skvělou dumbbellskou klovoucí. To je parádní bojovník přehradní. Tak ho pustím. Se mi na přehradě parádně rozeběhlo. Předvčírem se mi tady povedlo chytit poprvé, co jsem jezdil za ty 3 roky rybu přes 15 kg, byl ten šupináč 15,5. V té době jsem měl asi další 4 záběry. Vlastně jsou to všechno ryby přes 10 kg. Měl jsem v noci 13,5 kg. Po jednu pěknou rybu jsem přišel a teďka by přišel předpolednem 12-kilový šupináč. Ryby se tam ukazují na tom kremáku hodně, je to poměrně hodně nakrmený za těch 6 dní nebo 7 den, co jsem tady. Je vidět, že ty ryby to navštěvují pravidelně, když z nich krmení, který tam házím, jsou na tom krmení, nad tím krmným místem, jsou vidět. Záběry mi chodí vesměs na jeden prut, teďka mi přišel poprvé na druhý prut, kde mám naspežený legendary biokraba. Já jsem k tomu bioskvěl za blízku popku, přišel první záběr. Je vidět, že ty ryby chtějí krytí většině bojlí s olinu příchutí a nic jiného jsem tady zatím záběr neměl. Stečka. Páček. Půjdu do rána, tak uvidím, jestli ještě něco se mi podaří. Ráno musím odjet už do Prahy, takže uvidíme, jestli přijde ještě nějaký záběr. Uvidíme. Výpravu mám u konce. Možná jsem se o tom už zmiňoval v nějakým videu předtím, když jsem byl na vodě, kde ještě nemám cíního kapra přes 15 kg. Výprava nebyla z nejjednodušších. Musel jsem se stěhovat, byli určitým aspektům na místo, který jsem úplně jakoby nechtěl chytat původně. Nicméně skončil jsem tu. Snažil jsem se, kdyby nějakým způsobem stáhnout krmením, poměrně velká voda. Podařilo, to
Poprvé jsem se dostal přes 15 kg před 3 dní v pátek. Jsem to vedl špináče 15,5 kg z posledního prvního ovoce. A druhou rybu přes 15 chytil dneska. To, co se mnou dneska udělali ty ryby během posledních 10 hodin hlídání, jsem nikdy nezažil na český sladoce a pravděpodobně už nikdy nezažil. Měl jsem 9 záběrů, obě pěkný, kdyby jsem přišel ve vásce. A vydal jsem 7 ryb, všechno to byly ryby přes 11 kg, byly ryby 11, 12, 12, 13, 13,5, 15 kilo a finálovka, o kterých jsem nesnil ani v nejbujnějších prostě představách. Přišel teďka před chviličkou kapr, prostě jsem, ještě mi to ani nedochází, co se mi povedlo vlastně během jedné výpravy. Je to obrovský šupinář, prostě 20 kilo 60 a jsem z toho úplně odvařený. Takovýhle parádník. Vás. Joj. 20 kilo šede z české svazovky. Makal jsem tady na to 3 roky a takovýhle parádník, kapr se mi povede, jsou úplně až na měko, bych řekl. To, je to paráda. Je to super. Nejúspěšnější nástrahu jsem tady měl jednoznačně Biosquid, Legend Rangy, s Popkou, s Dumbleskou, Biosquidu. A tedy by to prostě v 99% prostě přijímali krmení i ty nástrahy. Takže takovýhle parádník se mi podařil tady. Mám z toho, říkám, strašnou radost. Půjdu ho pustit a je čas na návrat domů.